Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO131 se věnuje titraci a vyhodnocování získaných dat během titrace. Zadání této laboratorní práce zní takto. Pomocí titrace zjistěte koncentraci roztoku kyseliny dusičné. Také pomocí titrace zjistěte koncentraci roztoku kyseliny sírové a vyhodnoťte chybu měření této metody. Pomůcky, které budete potřebovat pro vedení laboratorní práce, vidíte na obrazovce. Jednou z těchto pomůcek je významné chemické sklo Bireta, která umožňuje odkapávání zásobního roztoku do titrační baňky. Tu vidíme také, je typická právě svým širokým hrdlem. A protože je někdy obtížné do Birety nalévat roztok, tak si pomáháme nálevkou, přes kterou tento roztok do Birety umístíme až po horní rysku. Dále potřebujeme váhu a váženku. Váženku proto, že není možné vkládat chemikálie přímo na váhu. Důležitou součástí té laboratorní práce je sada kádinek a sada odměrných válců s různou přesností měření. Chemickou tyčinku máme na poctivé rozmíchávání roztoku a chemickou lžičku na nabírání chemikálií. Z chemikálií budete potřebovat hydroxid sodný, vodu fenolftalein a také od učitele dostanete připravený roztok kyseliny sírové a kyseliny dusičné. Koncentraci tohoto roztoku zná pouze učitel a vaším úkolem je ji právě během laboratorní práce zjistit. Zde je velmi jednoduchý nákres uspořádání celého pokusu. V levé části vidíme titrační aparaturu. Skládá se z stojanu, ke kterému pomocí držáku připojíme biretu. Horní část birety je doplněna nálevkou, aby bylo jednodušší nalévat zásobní roztok do birety. Důležité je hned na počátku zastavit kohout birety, aby zásobní roztok neprotekl do titrační baňky. Ve spodní části pod biretou je patrná titrační baňka, která bude následně naplněna kyselinou a fenolftalejnem. V pravé části máme jednoduchý způsob, jak vytvořit velmi přesný roztok hydroxidu sodného, a to tak, že nejdříve navážíme hydroxid sodný, který následně zalijeme vodou, a to tak, abychom přesně viděli, jaký objem má výsledný roztok hydroxidu sodného. K míchání tohoto roztoku užíváme chemickou tyčinku a je nutné, aby se rozpustil veškerý obsah peciček hydroxidu sodného ve vodě. Můžeme se podívat na postup titrace. Na začátku je nutné si připravit zásobní roztok, kterým budeme titraci provádět. My jsme zvolili roztok hydroxidu sodného. Zvážíme si tedy pecičky hydroxidu sodného, což je pevná látka. Dáváme pozor na to, abychom odečetli hmotnost váženky, anebo přímo na váhách odečteme váženku ještě před samotným nasypáním pevných peciček hydroxidu sodného. Zjištěnou hmotnost si poznačíme do poznámek. Následně pecičky hydroxidu sodného zalijeme známým množstvím destilované vody a zapíšeme si výsledný objem celého roztoku. Je důležité, aby se všechny pecičky hydroxidu rozpustily v destilované vodě. Jaký objem máme vytvořit, dost závisí na tom, jak koncentrovaný roztok dostaneme od učitele. Pokud by náš roztok byl příliš naředěný, no tak potom bude titrace trvat velmi dlouhou dobu a můžete vylít desítky a desítky mililitrů hydroxidu a neuvidíte žádný výsledek. Proto je dobré si na počátku vyzkoušet koncentraci kyseliny na velmi malých vzorcích, dejme tomu o objemech mililitr, mililitr a půl, abyste zjistili, zda je naředění a koncentrace hydroxidu dostatečné.
Úkolem laboratorní práce je určit koncentraci roztoku určité kyseliny. Nejprve dostáváte roztok kyseliny dusičné. Koncentraci zná pouze učitel a bude ověřovat, jak přesně jste měřili a zda jste se dostali k hodnotě, která odpovídá naředění, které provedl. Vy dostáváte zásobní roztok zhruba o objemu 150 až 200 ml a rozdělíte si ho na 5 dílů. Pokaždé však budete titrovat jiný objem, například 15 ml, 20, 25 ml, 35 ml, aby bylo možné vyzkoušet chybu měření. Objem však vždy určujte velmi přesně, tedy dolévejte objemy až k rysce kalibrovaného odměrného válce, protože každá malá nepřesnost se potom projeví u výpočtu. Do roztoku kyseliny, kterou dostanete od učitele, musíte kápnout fenolftalein. Ideální do původního 150 až 200 ml roztoku nakapejte 3 až 5 kapek fenolftaleinu. Tato látka je naprosto nezbytná proto, aby bylo možné rozhodnout, kdy je třeba ukončit titraci. O tom se budeme bavit za chviličku. Než se pustíte do samotné titrace, je důležité se naučit uvolňovat a upevňovat kohout birety. Právě tímto způsobem jste schopni vytvářet proud kapiček, které s určitou frekvencí odkapávají z birety do titrační baňky. Důležité také je umět zastavit tento kohout ve chvíli, kdy je ukončena titrace. Do birety naléváme roztok hydroxidu. Do titrační baňky dáváme roztok kyseliny. Přesně si zapíšeme objem kyseliny, kterou máme v titrační baňce. Tady vidíme ještě jednou celou titrační aparaturu. Důležité je si nesplést, co kam patří. Tedy do titrační baňky patří kyselina s fenolftaleinem, do birety roztok s hydroxidem sodným. No a nezbývá, než se vrhnout do samotné titrace. Tedy z birety necháme odkapávat kapičky hydroxidu sodného, které odkapávají do kyseliny v titrační baňce, a necháme je kapat tak dlouho, než se původně bezbarvý roztok kyseliny zcela zabarví na růžovou, červenou, oranžovou barvu. Sledujeme, jaké množství hydroxidu jsme potřebovali, aby došlo ke změně z bezbarvého roztoku na růžový. A opíšeme si přesný objem roztoku hydroxidu, který byl zapotřebí. Při každé kapce hydroxidu, která padne do kyseliny, je nutné ji pořádně promíchat, což provádíme krouživým pohybem titrační baňky. Míchání by mělo být prováděno intenzivně. Když dojde ke zbarvení roztoku kyseliny, okamžitě zastavíme kohout nebo se domluvíme se spolupracovníkem, který na náš pokyn okamžitě zastavuje kohout, a opíšeme si tedy objem hydroxidu, který vykapal z birety do kyseliny. Ještě letmý pohled na aparaturu. Zleva vidíme, jak vypadá kohout, který stlačuje a uvolňuje gumovou výpust z birety. Prostřední obrázek ukazuje zbarvení po ukončení titrace. No a pravý obrázek nás jen informuje o tom, že měření by mělo být velmi přesné. Neměli bychom od oka uzavírat a ukončovat měření objemu, ale měli bychom se snažit o analytický způsob vedení laboratorní práce, protože každá chyba, kterou provedeme, bude vidět na našich výsledcích. Co je vlastně podstatou titrace? Proč tato metoda umožňuje určit množství kyseliny v určitém roztoku? Základem této metody je teorie neutralizace. Ve chvíli, kdy máme určovat množství kyseliny dusičné v nějakém roztoku, tak necháme reagovat tuto kyselinu s hydroxidem a během reakce dojde k neutralizaci. Vznikne sůl a voda.
Pokud bude kyselina dusičná a hydroxid sodný reagovat v poměru 1:1, tak vznikne jen sůl s vodou, tedy původní kyselé prostředí kyseliny dusičné se změní na neutrální. A to je právě základem celé titrace. Tedy vkládat hydroxid sodný do roztoku kyseliny dusičné tak dlouho, dokud nedojde k neutralizaci, tedy pH bude neutrální, pH bude 7. A podle toho, jaké množství hydroxidu jsme využili, odvodíme, jaké množství kyseliny je v roztoku. Neutralizaci můžeme poznat mnoha způsoby. Nejlépe se jeví změna barvy fenolftaleinu, který je v roztoku kyseliny dusičné. Fenolftalein je v kyselém prostředí bezbarvý, ale v zásaditém prostředí se ihned zbarvuje do růžova. Tak můžeme poznat skok z neutrálního prostředí do mírně zásaditého. Pokud bychom se podívali na řešení neutralizace z kvantitativního hlediska, tak je třeba si uvědomit, jaké informace o látkách máme. Víme, že látky mají reagovat v poměru 1:1. A to 1:1 se myslí látkové množství. Látkové množství je definováno jako součin koncentrace a objemu. V případě kyseliny dusičné je koncentrace to, co neznáme. To je to, co máme zjistit. Objem kyseliny známe, protože si sami zvolíme, jaký objem kyseliny vlijeme do titrační baňky. U hydroxidu sodného si koncentraci hydroxidu určujeme my, protože navážíme určité množství hydroxidu, peciček, zalijeme vodou, tedy koncentraci známe a jsme schopni ji vytvořit s vysokou přesností. Objem hydroxidu je ten objem, který vlastně odkapeme z birety do titrační baňky, než dojde k neutralizaci. Výsledná rovnice pak vypadá takto, koncentrace kyseliny násobená objemem kyseliny a myslí se tím objem v titrační baňce, se rovná koncentraci hydroxidu, kterou si určujeme my, a násobená objemem hydroxidu, který odkapal z birety do titrační baňky. Protože koncentrace kyseliny je jediná neznámá, tak potom se nabízí vyjádřit tuto neznámou tak, že získáváme zlomek, kdy v čitateli je součin koncentrace hydroxidu a objemu odkapaného hydroxidu a ve jmenovateli je objem kyseliny v titrační baňce. Jak vypočítat koncentraci hydroxidu, to zde máme také uvedeno. Je to podíl hmotnosti a molární hmotnosti, kdy tento podíl ještě dělíme objemem a jedná se o ten objem, který jsme vytvořili, abychom dolili pecičky hydroxidu po určitou risku. Zde je návrh tabulky, která by neměla chybět v laboratorním protokolu. Protože provádíme dohromady 5 měření, tak u každého měření bychom si měli zapsat, jaký objem kyseliny jsme nalili do titrační baňky, jaký objem hydroxidu bylo nutné odkapat z birety do titrační baňky, aby došlo k neutralizaci, jaká byla koncentrace hydroxidu, který jsme užili, a protože se snažíme i při spotřebování roztoku hydroxidu mít pořád stejnou koncentraci, tak s velkou přesností navážíme opět stejné množství peciček, dolijeme do stejného objemu. No a výpočtem, který jsme před chviličkou probrali, už pak zjistíme, jaká je koncentrace kyseliny, což je úkolem laboratorní práce. Při vytváření protokolu nesmíme zapomenout na metrologická pravidla. Typickým pravidlem, které se opomíjí, je správný zápis měřené hodnoty. Nestačí pouze uvést střední hodnotu, kterou jsme změřili, tedy pokud dolijeme roztok do 15 ml, nelze napsat jen 15 ml, ale musíme přidat informaci, s jakou přesností jsme těchto 15 ml určili. A to provádíme podle nejmenšího dílku či K
kalibrace, kterou má uvedené chemické sklo nebo například váha či jiné zařízení. Proto na obrazovce vidíte správný zápis měřených hodnot. Například objem máme změřen jako 15 tisícin plus minus 1 tisícina decimetrů krychlových, kde 15 tisícin je skutečně naměřený objem a tisícina je nejmenší dílek, který je deklarován při měření daného objemu. Můžete se i zeptat, proč není údaj uveden v mililitrech. Je to z praktických důvodů, protože koncentraci, kterou máme vypočítat, uvádíme dle domluvy v molech na decimetr krychlový. A proto i jednotlivé hodnoty bychom měli zapisovat v decimetrech krychlových. Argument, že když dělím objemy v mililitrech, vyjde mi stejné číslo, jako když dělím objemy v litrech, není úplně správný v tom, že při určování střední hodnoty a chyby měření vždy musím zaokrouhlovat výsledek na takový počet desetinných míst, jako mělo nejméně přesné měření. Pokud bych tedy měl ve zlomku 15 ml, tak je to zcela jiné číslo, než když mám ve zlomku 15 tisícin decimetrů krychlových. Měření koncentrace kyseliny jsme prováděli 5x, pokaždé s jiným objemem titrované kyseliny, ale protože to byla pokaždé ta samá koncentrace kyseliny, tak bychom měli dostat ideálně 5 stejných čísel. Což se povede naprosto výjimečně. Proto máme 5 různých hodnot nebo velmi blízkých hodnot a naším úkolem je vyhodnotit chybu, s jakou jsme tuto koncentraci určili, tedy analyzujeme spolehlivost titrace a spolehlivost metody. Jakým způsobem se chyba měření počítá, je uvedeno v digitálním učebním materiálu KO82. Výsledkem však musí být zápis, kde koncentrace je složena z střední hodnoty a absolutní chyby. Tedy například koncentrace kyseliny bude 33 tisícin plus minus 5 tisícin molů na decimetr krychlový. Všimněte si důležité věci. Počet desetinných míst absolutní chyby je stejný jako počet desetinných míst střední hodnoty a počet desetinných míst střední hodnoty odpovídá nejméně přesnému měření, které jsme provedli u hodnoty, z které jsme tu koncentraci vypočítali. Následně můžeme určit i relativní chybu, což je absolutní chyba vydělená střední hodnotou, tedy 5 tisícin vyděleno 33 tisícinami a získáme výsledek, který opět zaokrouhlíme na stejný počet desetinných míst jako jednotlivá měření, tedy 0,152 tisícin, což odpovídá číslu 15,2%. Závěrem tohoto digitálního učebního materiálu se podívejme na typické chyby, které se objevovaly v protokolech žáků. Na tomto slajdu vidíme první chybu a to, že M je 40. Je třeba uvádět všechny veličiny se správnými jednotkami a molární hmotnost se uvádí v gramech na mol. Ovšem mnohem významnější chyba je uvedena o něco níže. Je zde informace, že koncentrace hydroxidu se rovná 0,00012,75. Čeho? Zásadní chyba a to, že zde chybí jednotka. V jakých jednotkách je uveden výsledek? A také, proč má výsledek tolik desetinných míst? Kde bere řešitel tohoto protokolu jistotu, že zde má být opravdu 6 desetinných míst? Je nutné si uvědomit, že počet desetinných míst odpovídá nejméně přesnému měření, které se objevuje ve výpočtu této koncentrace. Bohužel zde chybí zcela zlomek, podle kterého by bylo vidět, jaké hodnoty dosazoval měřitel do rovnice a jaký byl počet desetinných míst nejméně přesného měření. Tedy v tomto případě není možné koncentraci jako výsledek uznat.
Další chyba, kterou vidíme, je informace o tom, že jsme měli 15 ml kyseliny dusičné. S jakou chybou bylo těchto 15 ml určeno? Jaký byl nejmenší dílek? Kde je informace o tom, že objem byl určen určitým odměrným válcem s daným rozsahem? No a následují další chyby. Například první informace o koncentraci nemá jednotku. I když je to dílčí výpočet, musí mít vždy uvedenou jednotku na konci, jinak nemá fyzikálně význam. A přichází zde důležitá chyba. Jsou zde uvedeny výsledky v mililitrech, což v rámci toho, že jednotka koncentrace je v molech na decimetr krychlový, svádí k tomu, že nejméně přesné měření bylo na jednotky. A proto bychom celý výsledek museli zaokrouhlit na jednotky. Ale to není pravda, protože máme vytvářet podíl v decimetrech krychlových, to znamená 0,0123 a 0,015. To znamená, že nejméně přesné měření bylo provedeno na 0,3 místa a proto i výsledek by měl být na 0,3 místa. O tom, že zde máme koncentraci, která je na 0,6 míst, jsem hovořil už před chvílí. A tato chyba se objevuje v celé řadě protokolů a samozřejmě několikrát za sebou. Bohužel i další slide ukazuje na chyby v protokolu. Pokud bych opomenul, že je zde napsán špatně vzorec pro absolutní chybu, tak drobným nedostatkem je i to, že u každé absolutní chyby chybí jednotka. Protože ve chvíli, kdy dosadíme hodnoty, je třeba uvést, k čemu jsou tyto hodnoty dosazeny, k jaké jednotce. Ale nejdůležitější chybou na tomto slajdu je závěr. Co opravňuje měřitele, aby uvedl výsledek s 0,6 místy? Kde se vzalo těchto 0,6 míst, když víme, že absolutní chyba musí mít stejný počet desetinných míst, jako má střední hodnota? A pokud víme, že střední hodnota vznikla na základě dosazených objemů, které mají přesnost pouze na 0,3 místa, tak je těchto 0,6 míst velmi neopodstatněných a vlastně chybných. U tohoto slajdu bych rád ještě zdůraznil právě chybu, která souvisí s tím, že není uvedeno, s jakou přesností byly jednotlivé hodnoty zjištěny. Tedy pokud je napsáno, že bylo použito 5,1 gramu hydroxidu sodného, není řečeno, čím byla zvážena tato hodnota. Pokud zde napíšeme, že bylo použito 5,1 plus minus 0,1 gramu, je zřejmé, že to byly obyčejné předvážky, které měří s přesností na 0,1 gramu. To samé potom patří k jednotlivým objemům, tedy místo 15 ml 15 plus minus 1 ml dusičné a spotřebovalo se 12,3 plus minus 0,1 ml hydroxidu sodného a tak dále a tak dále. Opět vzhledem k tomu, že výsledek je v molech na decimetr krychlový, myslím tím koncentraci, bylo by vhodnější uvádět i tyto hodnoty v decimetrech krychlových. Poslední výtka je čistě technického rázu. Ve chvíli, kdy se v rovnici objevuje násobení, tak užíváme dohodnutý symbol pro klasické skalární násobení, což je tečka, žádné hvězdičky, kříže, xka, to vše má svoji specifickou symboliku. Ve chvíli, kdy užíváme x, tak je to známý symbol pro vektorový součin, což v našem případě není vůbec pravda, protože se jedná pouze o násobení hodnot skalárů. Nějaké hvězdičky patří taky úplně do jiného příběhu, než je násobení skalárních veličin.